Dzieci, dzieci, musimy zawołać, jeszcze ten Mikołaj przyjdzie. Zawołamy Mikołaja po serca. Mikołaci! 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 Buďte taky hodně na ty děti, čerpíci. Dobrý večer, děti. Čerti ke mně, už to stačilo. Děti, už jsem tady po roce zase za váma. Už se mi po vás stýskalo. Všichni víte, že budu mít příští týden svátek, to bude svatého Mikuláše. Takže jsem za váma přišel o něco dřív, to víte, už jsem starší. No, i když mi svatí, nám už na tom věku až tak nesejde. Ale už se těším, něco se vám přineslo, doufám, že jste byli všechny hodné. A podíváme se, jestli mi řeknete nějakou pásničku, písničku zaspíváte, nebo modlitbičku řeknete. Čerti, ke mně! A já se musím podívat, kdo to tady dneska je. Čerte, dej mi tu pekelnou knížku. Knihu hříchů, já se do ní podívám a podíváme se, kdo tady je a co kdo umí. Já si jenom odložím tu svoji berlu. Tady je děti. Tak a budete za mnou chodit a vždycky mi řeknete, jak jestli jste byli hodné, jestli jste poslouchali. A první by za mnou přišla Tereska Zámorasová. Ta Teresko byla hodná a poslouchala. A co mi řekne? No ty to zrovna. A umít nějakou básničku a nebojte. Já ty čerty tobě nepustím. Vůbec se nemusíš bát. No to bylo krásné a tady od Andílka přijmem malíček. Prosím, ty jsi od nás. Tak a další bude Nikolka Zámoravcová. Tak a čerty podržíme dál. Nikolko, a taky jsi nám od nás. A ty nám něco budeš umět říct, nebo jenom přezvej balíček. Tak jenom malíče. Tak. A další je Tereska Urbanová. Kde tam máme ten čarte rejstem tady řetěz? Tak Teresko, co pak ty nám pěknýho řekneš? No to bylo krásné, Andílku, ty máš balíček. Tak, Teresko můžeš vzhodnout. A dalšího tady máme Tomáška Brbu. Tomášku, kde tě máme? Co pak nám řekneš? A budeš umět pěkně mluvit? Jo. Tak nám něco řekne. Sněží, sněží, mráz kolem